Ahoj a vítám vás tady společně s Baterkou. Čau čau. Čau čau. A na dnešek jsem si připravil, nebo jsme si připravili, budu Baterku učit kouzlit. Oh, promiň. Budeme si hrát na Čárifuka a Černoknižníka a budeme Čárifukovat. Škola magie. Tak, tady prostě víte, co magie, které vyrostly takovýhle hrozný blbinec. A za kamerou jsem si scháněl to materiál, suroviny, plus jsem grindil tuhletu mimozemskou krev. Prosím, nerozbij, Baterko. Budu se snažit. A tady jsem si připravil takovýhle čáry fuk koutek, takže tady budou občas mizet věci, nebo i Baterka zmizí. Dělá puf. Puf. Já, puf. Tak. Zběrně na hrobek. Tady smažu. Jsem se připravoval, co jsme se s Baterkou bavili o dalším pokroku. Tak a bude to ARS. Ne jako zadek, ale jako nějaká magie. ARS. Si myslím, že německý zadek. No to je německý zadek. ARS. Škoda, to mi se takového není. Ale jako možná, že to občas k posrání bude, tenhle mod. To nevím, já si neumím. Já jsem si s ním hrál trošku podle té knížky v kreativu, jako samozřejmě ne v tomhle světě, ale myslím, že v mým tomu už pokud explodovaný reaktor, díry. Ale nic, vrátíme se. A tady někde byla ta knížka. Takhle book by to chtělo. Teď se to vyrábí z lápisu a booků, takže máte lápisovat zvůli nějaký book a jmenuje se to Worn Notebook. Dokumentation for Ars Novae. Tohle je název Ars Novae. Tak. Jsem si smazal úplně zbytečně, takže tam ten zadek napíšem znova. Zadek. OK. A když teda máte tuhle tu knížečku, tak jsem si tady na ní vyrobil takovýhle lektrn z Minecraftu. To nebudu teďka hledat, že bych si smazal tady pana zadka, teda tu Ars Magicu. A takže Ars Magic. Tak, základem pro tyhle ten celý mod jsou takovýhle, jsou tyhle ty Sourceberry, Amethyst Shardy. Protože z těch Sourceberry se kraftí žrádlo, tedy máte mana, máte OP čaroděj, černoknižník, chlupovous. A pak tyhle ty Source Gemmy, z nich se vyrábí, když ho tady najdem, což je tohle, tak se z toho vyrábí pro tady ten mod prakticky, myslím si, že úplně, ale úplně všechno. Plus tady to je ten speciální Magic Crafting, z kterého je taky jako úplně hodně, prostě ten Imbuement Humber, což je taky, není úplně jako, je jich pár, ale je to Voplus Crafting. A prostě nějaký Mine Colonies, což nás asi teďka netankuje. Budu mít fakt blbou otázku, k čemu se zase ta magie hodí? Tak se s tím blbnout. Tak víš co, lidem furt jenom nakládáme tu techniku, tak pojď, ať se jenom vzdělávat taky po nějaký tý duchovní stránce. Duchovní stránka, tak to jo. Duchovní. Hlavně, že to doufám, že to nebude puchozní, že to nebude smrdět jak týden staré ponožky. Tak obtaining nějaký tyhle ty source gemy, takže potřebujete downsizing crop, když tady ten mám tady vyrobený. Takže ten napíšem downsizing crop se vyrábí, ne, to jsou enchanty, se vyrábí takhle nějaký, to je to archwood, to jsou ty barevné stromy, co tam máme nahoře, takže s tím kliknete, tak pak uvidíte, uvidíme tyhle ty budink, takže já jsem trošku vyčoroval jako mining dimenzi, trošku hodně. Protože, když se tady podíváme do budink, tak jich mám 86 a doloval jsem to silk touchem, takže mám tohleto, i tohle tady vydolovat silk touchem, tak cink. Tady mám takovouhle farmu. Tak. Pak to je normálně vydolovat krumpáčem, tak když to člověk dá na zem. Aby tam se to mělo rozprsknout na tyhle ty Amethyst Shardy a pak z jiného módu nějaký dust. Tak. Takže si to takhle hezky můžu naskládat. A když získáme tenhle ten shard, tak si potřebujeme vyrobit tohleto, to se jmenuje Imbuement
Imbuement Chamber. Imbuement Chamber, a to se vyrábí tak, že následujícně zase ten Archwood a trošku zlata. Archwood to je tohleto, to jsou ty stromy, který už vehementně Batterkarian chtěl několikrát jako trošku pokácet. Jo no, že ho byl pošadá. Dvole. Ale pane Pigman, tady nemůžete být, tam jděte. Chcete pomoct? Tam? To prej ne. Je mají to. Tak. Dřevo budem přesně potřebovat, já jsem se zbavil pana Pigmana. Ty stroje, to dělá bordel. To je přesně tenhle ten Cascading Archwood. Takže ta takovýhle tři, čtyři druhy, to jsem tady občas pobíhal po světě, nebo když jsem hledal do toho MU skladu ty Inscriber Pesy, tak jsem trošku jakože tak jsem trošku pokácel a získal si sazeničky. Tak já tady vykydám tohle, ale tyhle ty Amethyst Shard, ty jsem ho se zpátky, a teďka tady něco koukám, tady šrotuje veselé hromady diamantů. Zkusím vyměnit zlatý bloky za diamantový. Počkej, to naopak. Ten reaktor. Protože ten náš reaktor je hrozně neefektivní, ale strašným způsobem neefektivní. Teďka vyrábí 447. Sám když to vyměním za diamantový. Moment. Jasně, ale musím nejdřív dostat. Počkej, já tady taky. Ono jak, to, jak se v tom přijde, že je to důležité, tak ono se to jako občas lagne. Jak to kontroluje, nebo teďka už ne, ale... Lol, v tom se nejsou kontrolorody, jo. Já teďka bych ho rozdoloval. Mě by zjímalo, jestli tam bude dát... Kde je? Defend Obsidian. Ty vole, já jsem tě rozboural redstone. To vlastně zpátky. To je furt kolik. Kolik jsem tam dostal do toho reaktoru? Tudy. Jo, tudy. Tyjo, to je zlaté, to je zlaté, to je diamantů. Čekej. Jsme tady u Bugglyho burgeru. Můžu ti nabídnout ramen. Ne, dík, za chvíli. Takže by se asi dostanem. Takže by to... Ach. Tahle plovoucí oznámí to tak strašně laguje. Když na to klikneš, nebo aspoň mě to tak jako se cuká. Toto tvé tohorovo kladivo, to je dobrý. OK, tak necháme baterku si hrát s tímhletím. S tím moc asi nepomůžem. Ne, to jenom vyměním a půjdu. Tak a když si vyrobíme ten Imbuement Chamber, tak toto pak takhle flákneme ty. A když máte tohleto, což jako aktuálně nemůžete mít, tak musíte čekat takhle. A vyrobí se vám tenhle ten Source Gem, což je výborně, výborný, Tak když máme Source Gem, tak to je ten šrot, si strčím sem. Teďka vyrábí 4,12. O 80 víc. O 80 air effect. Ty vole, furt to spotřebuje. Asal to jedno 9 diamantů. A 9 bloků diamantů. Ty vole, to vyrábí furt stejně, ne? Ne, o 80 víc. To mě poser. To moc výhodný, ne? Vlastně diamantů máme tolik. A stejně ta spotřeba je úplně nesmyslná. Jo no. Nevíš kolik je? No. Musím dělat párové, na páru, ale... Tak. No jo no, my bychom potřebovali... Co refinit obsidian? Do toho strčit? Co se... Jinak tahle ta powerbanka se nám nabila tak... Je overkill. Overkill, protože má jako aktuálně energy... Kolik máme kapacity? Máme 819 GFE. Baterka to chceš pak všechno postupně, to je důležitý, postupně vyupgradeovat na ty Elite. A to má mít kolik. Ale ne teďka. Já jsem řekl postupně, ne? Postupně, až bude možná tak Fission.
Nebo to tokamak. Tak, a když máme Inhuman Chamber, tak potřebujeme Source, to je vlastně jako elektřina, nebo taková energie, který pak na všechno tohleto žije, tenhle ten mod. Takže to pak potřebujete takovouhle pixlu, Source Gem, to se vyrábí z těch arch slabů, archů slabů. Počkej, on je to gem? Jar. Aha. A potřebujeme pak nějaký sklo, s tím se vyrábí tady ta pixla, co vypadá jak nějaký. To ani nevím, čemu bych to přirovnal. Jaký džemík. Jaký džemík, to vypadá podobně, ale... Černý rybíz? Ne. Nevím. Ostrožený. No, ty nejsou takhle přiblblé... Přiblblé... Ostrožený lůžovo-fialový. A pak potom potřebujeme nějak získat tuhletu magickou energii, takže tomu potřebujeme... Tak, na to potřebujeme Agronomic Sourcing, to se vyrábí přesně z těch dvou Source Gemů, takže to je... Takže tak, to vyrábí ale tu energii z... Vlastně, z, když rostou plodiny kolem. Takže takhle to pak, ono to pak sbírá. Tak vidíte, když to tam rostou, tak to sbírá kolem takhle hezky. To sbírá tu energii. Takže tady mám další 4 pixely připravený. A... No. To je jako takový asi úplný základ. Takový, abyste se nestratili. A když máte takovýhle úplný základ, tak se můžete vypravit na... Třeba jako by to chtělo nějaký ty kouzla, nebo nějak prostě začít používat. Takže na to se potřebuje... tak. Na to potřebujeme pak tyhle ty různý pedestaly. Myslím, že tam byl by tam být nějaký i stoleček. Tak potřebujeme Arcade Stone, jenomže... tak jako ono pak zjistíte, že ve všem potřebujete tyhle ty Source Gemy, takže jich tady už nějakých předkraftěných pár mám. A asi si tady dám další craftit, protože jich bude potřeba fakt tuna. Tak, jenomže to prostě takhle je. Tohle to už... už to je, pojď, tak. A tohle ten teprve bude, tomu už s ním můžeme pomoct taky tímhletím, tuhletou energií. Tak, třeba dáme takhle mezi to. Tak, a už je taky, takže takhle jsem si tady za kamerou... Takhle jsem se tady za kamerou kraftil tyhle ty. Tak. A já bych si tu knížku možná ještě vzal výborně do ruky. Ty vole, mě z něj zmizela ta knížka, baterko. Co? No já jsem totiž, myslím, že na to právě na to vykliknu. Nebo to hují nemám, ani v inventáři. A co to bylo za speciální knížku? No to bylo na tu Ars Magicu. Dá se svým vyrobit zpátky? Jo. Uf. No to je ale debilní. Tak, my jsme skončili teda tady, takže budeme potřebovat tyhle ty Arcane Stony, takže tady dáme Arcade. Že jsme měli nějaký ve skladě, to jsme si někde něco vyrabovali, ne, baterko? Ty gemy? Hmm. Ty jsme měli z... Z dungeonu, ne? Z pevnosti. Z pevnosti. Tam byly v bednách nějak poházený. Hmm. Tak. Máme teda tohleto. Takže si pak rovnou vyrobíme tenhle ten pedestal, což
jsem koukal, že někde tady, takže jeden pedestal. Tak, tak potřebujeme to core, to se nám určitě bude hodit, takže tady máme další. Tak, co dál? A enchanting amparagus, tak enchanting enchant, jo, jaký look. Je to si vyrábí, ty vole, fuj, source gem block. To bude pěkně drahý na výrobu. Tak, budeme chtít tohle, ten... Ty jo, a já taky spak na to budu chtít udělat asi nějakou special místnost, nějakou... teď mě napadlo, uděláme si má černokněžnickou, teda nějakou bíloknižnickou tu věž. Což by nebylo asi možná špatný. To ne, to znělo dobrý nápad. Ale udělat černou věž na bílou magii, nebo bílou na černou magii? Udělej kockovanou. Bílou černou. Tak. My budeme si chtít vyrobit tenhle ten, možná taky tohleto, tohletu věc, to se tenhleto vlákno, nebo semínko bez na tohletu kytku. A to se vyrábí... Ha! Takhle. Enchanting apparatus. Jo, ale na to potřebujeme... Na to ale potřebujeme tyhle ty věci. A já jako si úplně nejsem jistý, jestli se to dá jako vydolovat a nějak bezpečně přenést. Embolment chamber, takže ještě si vyrobíme dva. Co tam bylo v té knižce na stranách? Takhle, pak tam byly nějaký semínka. Takže můžeme použít asi tyhle úplně basic semínka, kterých máme bžilion. Takže, aha. Jo, já jsem blbej. To musí být ty pedestaly, ne tohleto. Tak. Tak ještě jednou, tak to je můj malinkatý failíček. Pedestal, takže potřebujeme... Takže se to teda to bylo... Takhle třikrát. Ach jo, tak. Tak tam napíš, že tohleto core tam musí být, tak tam dáme tohleto arcane core. Ten recept máme, ale asi mám takový dojem jakože blbě. A co mám potom udělat? Semínka takový. Tak co, ještě jeden pokus. Takhle to má být správně zapojený, ono se to takhle hezky tady začne točit, enchantovat to, nebo to vyrábět. Bliká to, svítí to, točí se to. A je tam nějaký... Semínko. Mrkev. Yes. Tak, to pak budeme potřebovat pro magickou robu. Aby jsme měli velkou energii a velký ego a to ego mělo dostatečné množství energie, nebo jak to pomenovat. A tak. A určitě by to třeba taky chtělo konečně už nějaký ten jako zajímavější, takže potřebujeme ty kouzla, to bylo prostě zajímavý, tak budeme třeba nějaký ten
Scribe stool, takže tady ke craftingu, crafting. Je to ten table nějaký, tak mám chybí z tyhle ty slaby, nebo spíš, ono se to jmenuje, jo, slab. Tak máme scrape, tu, scrape table, tam třeba ještě, jo, plank, parchment. Můžeme použít. Lol, takže mi to fakt potřebuje ty mage bloom. Takže si tady zatím jako můžeme takhle jako dát ten stoleček. Ten vypadá docela hezky, ne? Paterko, jsi tady někde? Počkej, já tam doběhnu. A hned jsem tam. Takže fakt asi na to ještě budeme potřebovat i ten... I ten, jo, ten je hezký. A k čemu se hodí? Nějaký pak ty spely se s tím vytvářejí, takže já si tady zatím takhle jako zasadím tohleto, kouknu si, jestli máme ve skladě kitko booster. Bone meal, jo, nějaký bone meal tady máme. Takže bychom zkusili trošku polehtat kitko, aby To mi řekněte ještě, že to nejde. Co zas nejde? Dobrý, já jsem totiž na to kliknul asi jenom. Tak, kolik těch květů máme? Ty jo, ty jo, těch máme P easy. Tak, máme P super. Mám jich dostatek, že tak si to tam nechám ještě. Tak mage fiber, takže jenom to budeme potřebovat. Takhle, takhle, takhle. Nice. Tak tady máme tuhle tu věc. Čekat, semínka už potřebovat asi nebudem. To je ten Embiomant Chamber, ty si nechám u sebe. Ha, klik. Tak, co teda s tím budeme dál? Jasně, že nám to dá nějaké ty kouzla. Toto. Takže tady budeme střelat ještě tohle tu energii naši. Tak já si myslím, že kdybychom jí dali sem, tak na to rozšáhne úplně všechno. A třeba jako, že bychom jako potřebovali tohletu věc, ten nový spellbook, takže tyjo, na to potřebujeme úplně tunu nesmyslných. Takže spell. Jo, ono se to koukám upgradeuje, takže... Jo, my nemáme knížku, takže knížku si vyrobíme. Pak si vyrobíme lopatičku. Pak si vyrobíme tyjo... Krumpáč, tyjo... Sekerku, taky si vyrobíme sekerku. Meč, taky si vyrobíme meč, tak. A konečně klik, hoj, klik, klik. A invalid spell. Tak. Pokud se nepletu, abychom s ním snad měli... Jo, kliknout tady na to, tak, výborně. A máme tady nějaké ty, máme ty, že je projektilový na sebe a na dotek. A hold shift. Jo, má to týry, takže jako týr 1, takže underfoot, takže musím moc pak třeba rychleji zběhat, týr 2,
To je nějaký Over the Air Damage, nebo AOE baterko. Area of Effect, takže... Jo, to je pravda, já jsem úplně blbej. Harm. Takže... Jo, to sync remind times, takže... Na to mám přidat každou věc, takže break, takže krumpář, takže... Ty vole! To bude behajda. Iron... Stick... Tak to vyrobíme, klik. Tak já si tady jenom... Takhle uklidím věci. Skill, šo. Už tam. Musíme to udělat, ten glip. Tak, máme glip. You already know. Tam se píše. Brk. A pak kliknout toto píš. To je zajímavý. Dobře. Takže já jsem vtipně vybral ten, co umíme. Takže budeme mít štěstí ještě jednou a zkusíme Amplify. Takže Amplify to byl diamantový krumpáč. Takže děláme diamantový krumpáč. Ještě budu umět správně napsat krumpáč, teda tyčku, ne krumpáč. Takže tier 1. Ne, to nebyl tier 1, to bylo... Ho, the amplify select. Tak. Tak, nice. Amplify. Unlocked Amplify. Já jsem si říkal, že jako to určitě musí jako nějak jako takhle jít používat. Nice. Tak pak na klávesnici je tlačítko C a máme tady takhle bar, jak to vypadá. Takže tady máme efekt rozbíj, ubliž, zesil, projektil, sám nebo dotek. Takže zkusíme třeba baterko, co bychom mohli zkusit? Projektil. Projektil je šíp. Rozbíjí. A zesílit. Je tam všechno. Zesílit. Create. Tak uvidíme, že na to ne, a pak na to nebudu mít. Spell name. Můžeš se brát tady. Break. Create. Tak. A třeba Color Picker Red. White, Orange, Green. Proč ne? Sounds. Fire. Tak schválně. Not enough mana, lol, takže to jsme trošku... Power. Tosky. Hele, takže tady někde je, Bramboro. Už letím. Ty vole, to už je remanu. To byl hodně blbý nápad. Remanu. Schátíra. Jseš tu někde? Tady. A to není vůbec, tak jsme to jenom kopali.
Piu, piu. Piu. Oh. Ti to něco udělalo? Nic. Jo, to se... Přepínají ty. Třeba projektil, harm. Teď už jo. Ty jsem tě se rozbil hlavně. Kaloty, ale teď už byl skoro zničený. Kolik to ubral? Nevím, jedna? Co jsi teďka? Dva a půl. Ok, nebudem tady zaklínat baterku, aby se z ní stala brambora. Konečně vyrostla brambora v baterku. Takže tady pak dá všechno takhle různý věci odemykat. Pak je tady ten armor, na který budeme potřebovat, i když ten už by se dal možná vyrobit teďka. To je ten mágé blbost. Ale baterka má plamenomet. Ale prázdný. Bohužel. Jako kam to? Tak to bychom měl ještě stačí, kdybychom si mohli stihnout vyrobit tadyhle obočky, kalhotky, tadyhle tuniku, ale čapku budeme mít. A jak se vyrábí tohle? To jsou to je dvakrát. Ty jo, to jsem si rovnou vyrobil, to lepší, ale tak dobrý. Tak schválně. Tak. Tak, schválně, co to umí? Ty jo, nějakou asi to vypadá, že je mana regen. Armor. A to není jako špatný armor. Not enough mana. Co to umí ještě? Vím, že to, koukal jsem, že to umí léčit, rozbíjet, svítit. Svítit? Ne? Dolování ve skrumpáče. Ještě takový, co si mi říct, zase dost neefektivní, ale když tady se podíváme... Bych si teda radši vyrábil ten Atomic Disassembler. To šupně... Rychlost. Umí to zapálit prej, taky. Sensitive. Války s plamenometem. Causes form to target block they normally cannot target. Project an orbital target grass and touch will target fluids and air. Aha, Craft. Lol. No, tak já si tady pak s tím jdu launch, to by mohlo taky být docela zajímavé, jestli mi se třeba dalo, myslím, že skákat se s tím dá, nebo znášet, nebo jako takováhle věc. Ale jenom vás to pak jako instantně zabije, když spadnete. Ok, já si myslím, že to bylo jako zajímavější zpestření. Já si to pak nějak poklidím, popřemýšlím nad nějakým místem. A určitě se k tomu zase někdy vrátíme. Co myslíš, baterko? To... No tak je to vypadá zajímavě. Co? No to bylo ty kouzlení. No, spely. Prakticky. A čím je vlastně tyhle ty ametisty? Tohle na tom rostou tyhle ty budding věci. Ty pak z toho očisáváš tyhle ty vyrostlí, tadyhleto. Tohleto je vyrostlí. No to jsou tady mám postrkaný různě, tohleto, tak to už je vyrostlí. A když to zničíš krumpáčem bez silptaču, tak ti to takhle hezky zacinká. A vypadne ti z toho prášek, tak ty z nějakého ale jinýho módu a hlavně tyhle ty standardní Minecraftí. Jo, Amethyst does hex casting. To je úplně k prdu, ale ty jsi Amethyst Shard. Amethyst Shard z Minecraftu? Jo. To pak se nastrká do toho Imbuement Chamber, moment. Ty mám tady. A pak se z toho dají vyrábět právě ty Source Gemy, což jako pak je, to je prakticky základní jakoby magický item pro ten mod. Aha. Počkej, tohle to tam nepatří, tohle to.
Já to pak nahážu si něco do skladu, třeba jako ten prášek, vím, že je z úplně jinýho modu, tak to tady být nemusí. Je to z toho excastingu a jenom ten obyčejný Minecraftí. No, já si myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. A baterko, co jsme naplánovali vlastně do dalšího nějak dílu, nebo jakoby dál, co budeš... Já bych to vyjednal lepší zdroje energie. Já si to myslím taky, protože tohle je to fakt strašný. Neefektivní, žere to jak tank. No, to co jsem vymyslel, tak to bude žrát diamanty. Co? No, tak to... ale ze začátku naštěstí, jenom ze začátku. Tak se máte na co těšit, nebudeme asi víc napovídat úplně. Se máte na co těšit a čau u dalšího videjka. Čau. Čau.